Tak, dneska, víte, proč jsme se tady dneska setkali? Co dneska slavíme? Správně. A víte, kdy se má oficiálně slavit Den země? Dneska je 24. Zítra. Ne, zítra ne. 22.4., takže v neděli. Tak, my jsme si tady s 9. třídou pro vás připravili takových 10 stanovišť, kde budete plnit úkoly. A k tomu máte ty kartičky, které jste dostali od svých vlastních třídních učitelů, ano? Jste rozdělení všichni do skupinek? Super. Tak já vám na začátku řeknu, proč vlastně slavíme ten Den země, abyste věděli, třeba rodičům mohli říct, proč jsme dneska slavili tuhletu akci. Tahleta akce vznikla v USA pod vedením vlastně senátora Gaylorda Nelsona, který pověřil studenta Harvardské univerzity, který vlastně organizoval sérii environmentálních protestních setkání a výukových programů s cílem podpořit environmentální hnutí po celých Spojených státech. První den země se slavil úspěch v Spojených státech a vedl mimo jiné k založení americké agentury pro ochranu životního prostředí a k přijetí zákonů o čistotě ovzduší, zákona o čistotě vody a zákona o ohrožených druzích. V roce 1970 ve Spojených státech amerických. Tak, dnešnímu dní máme tady 10 stanovišť a já vám přečtu, které stanoviště to jsou, abyste se mohli těšit na ty stanoviště, které tady máme. Na prvním stanovišti je poznávačka rostlin pod vedením Kristýny Harantové. Pardon. Na druhém stanovišti máte poznávačku hub pod vedením Matyáše Kunce. Na třetím stanovišti je poznávačka hlasu ptáků pod vedením Šimandlové, ale protože tady dneska ještě ráno není, tak tam bude Eliška Hucová, no? Rybářský koutek číslo 5 pod vedením Honzy Vajze a Klíra. Na 6. stanovišti máme malování pod vedením slečny Kováčové. Na 7. stanovišti máme ekotondu. Kde tam máme ekotondu? Ano, Karbante. 8. si pro vás připravil chovatelský kroužek pod vedením Elišky Hucové. Prosím vás, k tomu chovatelskému kroužku ještě bude otevřený jenom od 9:30 do 11, ano, hodinu a půl. Tak v tuhletu dobu se tam můžete vyskytovat a projít si chovatelský kroužek. A na 9. stanovišti je házení míčků pod vedením Míši Šaferové. A poslední 10. stanoviště je sázení sazenic a semen. To je pod vedením Miličky Radka. A co my? Co tady stojíš? Já to udělám nejpěk. Tak se nám takový, co tam to pověste. Říkám, že se mě dám si kolík, ať to ježiši, to oni nedělej. Ne, tak je Nejvíc? Nejvíc se mi líbí. Já to počítám. To musím zase ještě do října. Je ten
Uděj tam pít. Ne, země koupí. Jaký se že se ti líbilo nejvíc? Řekni. Jo, jaký úplně nejvíc? To se ti na to líbilo nejvíc. Kreslení. A nakreslila si něco pěkného. Ne. Nech to jít ty. Štíka. Tuto. Smec. Tuto. Kapr. Tuto. 9:30 bude pauza na svačinu. 9:30 pauza na svačinu. Budete dotřít na svačinu, budete nás chodit přes šatnu, kde se budete přezouvat, ano? Nevíte? To je jedno. Máte nějakou záchrannou otázku. Co je tuto? Svačina bude od 9:30. No budíš. A tuto Do 10. Tohle. Choroš obecný to není, je to choroško pichovitý. Tohle. To jako druhý. Slunečnice, pampelšo, mak, dohody, zlatý dešť. Vy všechny vypadnete. Asi takhle. Černé tu na ně večera. Jo, netrefil to diváku. Koukej. Vykrutila. Rádu. Jak budeš vykrutila ruky? Jo, ale jak budeš na velrybu, když mám výboru. Váčí se jednou. Ty blíž, rádu. Pustě, To si si nekupal, že to. Můj pivovar. Máš jinou mikinu? Já už jsem ale, je to akorát nesejmo. Jak se nám líbí stanoviště? Jo, jde to. A nejhorší byly asi ty ryby. A jaký se vám líbil úplně nejvíc? Nedá se říct. A proč? Nevím, že tam prostě jsou zvířata. Ale tam jsou křičkové, tady jsou křičkové, tady jsou pískomilové křičkové, morčeto. Ale ano. Tak, a jaký ptáci jsou tady? Bude to hodně zkrácený, to znáte. A? Ty takový malý, nebo kavky. Ne, kavky jsou větší. Ty Zebříčky a? Zebříčky. Počkej, já vím tu skonku. Je, to zaplý. Jak se ti líbí ten země? Je to zima. Jak se ti líbí stanoviště? To. A který se ti líbilo nejvíc? Mně se líbily všechny stejně.